To je, sedněte si na svá místa, DJ Lucifer, ať jde tamhle vystřídat Majerovou. To snad není pravda. Člověk by si mohl říct, že to je nějaký bordel. Ne, tady to má pevný řád, tady jsme na rande. Takže jsme kde? No jasně, že jsme na rande. Tak a když na rande, tak Slávek, Boura, Markéta, Majerové tamhle jdou, tak plácejte znova. To je ale teda, panečku. DJ Lucifer. Ha! No tak co je to tady? Trochu atmosféry, rande, ne? DJ Lucifer. Jo, DJ hrá. DJ Lucifer, ale já vám... V každém případě držte si kloboučky, protože to bude těžký nával do hlavy. Jdeme do tvrdých. Bude řežba. Malé drobné randiácké peklíčko. No já myslím, že to bude i velké randiácké peklo, protože půjde o odvahu. Závodně tancuješ techno, hip-hop a house. Ano. A v roce 97 si získala titul mistryně republiky právě v těchto tancích. Ano. No, tak ukaž, než... No, ukaž. No, DJ Iceman hraje. A teď jsem sám zvědavý. No. No stačí, to je tak, a to je... Hele, Jirko, Eretka, proč ty jsi nespokojený, nešťastný? Protože sedím tady. Brýle. Brýle, takže tři kluky do finále máme. Máš vybráno? No, mám. Je, teď jestli jste viděli v detailu, Jitku, cinkalo to tam přesně tak, jak sre. Bari, bari, bada. To je sobota, to je něco úžasného, co? Ty vy... Hele, a teď mi... Dejkaličnej strašně. A teď mi prosím tě prozrať, my jsme jako romanticky na rande, anebo jsme v důchodu a krmíme holuby? Ale jdete, ne! Turbo! Pomáda. Už je tady. Už je připravený. Pes. Hurá. Dobře děláte, že jste vydrželi na druhou půlku, protože žlutý pes tady nádherně zpíval. Je to dřina. Náročná disciplína, co Sabina? No. Velice náročná. Ale musí mít ten chlap sílu, aby mě mohl nosit v náručí. Ej, nevadí! To vůbec nevadí! Pardon, pane Hade. Je to těžký, že jo? Zkus to. Zkus to, pořád. Jo, pořád, přeskočí na druhý. Pojď. Teda, já vůbec... Tak co, Jani? Dopředu. Doleva. Rovně. Rovně rychle. Doleva. Ne. Jo, au, bouchla mě. Tak. Jej. Pozor, držte. Jo, Marku, dobrý, žiješ. Jo, pohoda. Já myslím, že vystřídáme. Pojď, neboj se. Nepadej. Žiješ. Jistě. Říct si to až k zelený čáře. Jedem! Klidně se posaď se.
A to tam dobře sám. Stačí! Spadná, jsem moc těžká. Hele, tak trošku důvěry do těch chlapů přeci ne. Vybíráš tři do finále. Se podívej, jak má malý ramena, jak já mám velkou prdel. Jo, hele, Evo, dívej se. Vybíráš pět kluků. Tak už jdeš do toho. Pozor, Markéto. Jaký je tenhle ten třetí? Povídej. Teplej. Co? Teplej? Ne, ani náhodou. To je blbost, ne? Jako... To by se nebyl blbost. Jako... Ne, to ne. Pozor, nepadej. Jako horkej. Jo, horkej, že je. Dobrý, dobrý. Dokážeš to? Ti málem jsem nakáhl, co těma botama. To bylo dobrý náhodou, to se mi moc líbilo. To už je po... Ty jsi rozvázal svůj pytel, prosím tě. Vysí. Vysí ti pytel, no tak prosím tě, tak tady si vím balónky. No pojďte, pojď. A jsme na připravení. Jo, ten je taky pěkný. Hej! Já myslím, že to byla nejhezčí kráce. Jste v pořádku? Káče, dobrý. To bylo dost. Dobrý. Dost drsný. Tak. Já bych nikdy netušila, jak se holky budou bát vlnek. Hele, to bylo dobrý, to se jim moc líbilo, ale sama si viděla, že jsem tě chytil, no. To je zvláštní zpátečnický styl. A zase! Jak to, že to ne? Budem pokračovat, nebo máš toho dost? Hele, jestli se ti to podaří za chvíli. Fakt jdeš do toho ještě? Tak bych to kuně rychle spadla, kdyby vždycky skočil. Hele, ta má vůli, Vašku, jo? A teď si nejmají zlát. Jo! Hele, přeskoč to až tam dozadu. Hanka má hrozný strach. No to já se nedivím vůbec. Ale zkusí jednu vlnku. Hanko, všichni ti fandi, stačí jedna nebo dvě vlny, co ty na to? Jo? Tak. No a jenom na to protější. No vidíš to? A Vašku, to opustíme, ne? Dobrá voda, dobrý. Tak hra se. Tak, se neudržím, ty vole. Co ty vole? No jak vole? Ale zkusit bychom to mohli, viď? Jo, no. Hej, když to nebude, tak to nebude. To zase jako nemůžeme tady s lidma dělat všechno, Markéto, že jo? Právě. A co takhle to přejít? Kdyby ses rozhoupal jenom po rukách? Co? Necítíš se jako batoh? Teď. Tu. Teď. Co pak batoh, ale člověk musí teď respektovat přání. Ti to vzal prsička, tady koukám. Jo, dobrý, dáš. Pozor, pavouk hnusák, pozor, pavouk hnusák, pozor, pavouk hnusák, pozor, rušno, já ti kouknu, ne. Dobrý. Hnusák, hnusák. Jo, to bylo dost ostrý. Můžu říct, že kdo přežije rande, opravdu skutečně přežije všechno. Dobrá je, Radku, všimáš si toho, jo? Všimám. Jo, podívej, a tu už je něco křuplo tady, no. Vypadá strašně srandově. A jenom doufám, že potom nebudou dobíhat nějaký autobus, no. Ne, to v tomhle jsem ne, nepadej, dost, stačně. Tak a další muž je v nebezpečí, že uhoří. Nepečeš se! Jo, pa! Dobrý, pohodě. Žiješ.
Pojď, pohodě. Lenko, to byla co rána. Ukouzl, no. To je. Páni. To bahno. Tak co, máš hruštičku? Ne, ta je blíž. Výborně. Podržím. Bez pochyby, ne všichni zážitek. Jdeme do toho. To jsem sám zvědav. Prosím publikum, aby taky trošičku pozbuzovalo. To jsem zvědav. Počkej. Budeme muset. Výborně. A ještě druhou rušičku. Tak ty se... Můžete nějak pomoct, nebo... Vyset, zatím nevysíš nějak extra teda. Zkus to nohou servat, třeba jestli to půjde ovšem. Počkej, tak... To tady vypadá jako zvláštní zadání. Na jiný způsob. Tak jíky, jak, pojď. A nebo si to rozmyslí, běž dozadu a pak je jako poslední, ne? Taky dobrý, nechceš, dobrý, to vypadalo, že bych chceš dát pusu, ne? Hele, Václav, proč tak smrdí? No dobře, a minister předtím měl nějakou ranní hygienu. Jo, je ubytej, vydezinfikovaný, to v pohodě. Ale ano, teď v bedně je Petr Muk. Se podívám, jestli tam vůbec něco je. Nic tam není v tuhle chvíli. Kulový. Sice jsem hrozně zvědavá, ale půjdem na to večeři. Jo! Jirka! Linda! Dobrý. No. Je to tam! Dokázal toho! Pojďte tančit. Luci, holky, každou sobotu rande.